Šauka mňauka na zdraví lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy a dneska bych řekla, že mě to asi přesně nějak vyrageuje, aspoň krapet, poněvadž jsme zrovna v úrovni, která zrovna pro mě nebyla dokrát lehká, teďko možná nebude taky zase opět lehká. Ježmere, kde jsem? No jo, teďko vím, že jsem na nějakém úplně blbým useru, než mám vlastně bejt. Já mám být přece tady. Ježiš. No jo, ale teď to musím zase vypnout, protože on si to myslí jako, že mám snad od každého useru jiný ovladač nebo co. To hlavně, ať mi tam nevleze televize, to by taky nebylo hezký. Je? On mi bliká ovladač. No, ten co blikám taky není dobrý znamení. Kolikrát se mi to stalo, kolikrát jsem se řekla, tak to naštěstí už šlo v cajku. No, krása, logo zase. Co už to je po dvojí době, co vidíme, jak se to vůbec celý zapíná. Honem, jestli může něco vytočit, tak už jenom tohle co. Jedu. Já se nepotřebuji připojovat internetu, tak mě je to jedno. Ježiš, nedetektuj můj obličej laskavě. Teď už jsme takový krásný dvě minuty mohli hrát. Ale vy se to nechce dělat znova. Stejně vím, že budu nejspíš levá, že to úplně jedno nakonec, jestli... To stejně bych nejspíš chcípala. Proč se takhle podceňovat dopředu? No, protože vím, že ta druhá část, teda ne druhá, no teda druhá sice prostě, já nevím, druhá skojka. Ta další část té hry potom, co zabijete toho bosse, tak to pak za mě bude vždycky o něco těžší. A já nevím, kam se budu moc dostat, protože mi fakt ten Crash přestal nějak skákat, poněvadž to X-ko prostě zkrátka, už to říkám, furt hapruje. Ale já prostě vždycky čekám, dokud se to úplně nepodělá. Proč kupovat nové hned teď, když to jde? A pak je tady zase jediný problém, ono je to Navada moc drahý, i když má peněz šlupek a šáš. Hlavně papírových. Jo, už jsem tady, valící se kameň, nebo spíš valící se disky. Právě myslím, že nás bude honit kámen podle názvu toho levelu, ale oni jsou to spíš takový disky, to uvidíte za chvíli. Doufám, že nebudu tak blbá, nenechám se hned sežrat tou masožravkou na začátku. Vždyť jsem to mačkala, ty to mačkám, co je tohle za krám? A ještě mám za to trofej, no, aspoň, že to... Když jako pořádně nastražíte uši, tak vlastně slyšíte, že to mačkám. No, to jsou ty disky, přesně. První žeton. Nebuď levá, prosím tě, nebuď levá. No, teď si tady masku pevně dala pryč, taky dobrý. A bacha, já vím, že jsem ztratila čas právě proto možná to chci mít rychle, ale to si teďko nemůžu dovolit, třeba budu zbrkla a ještě se zabiju. Checkpoint, opatrně, opatrně.
Chytkej, bacha, bacha. Díky za masku. Ježišmarja. Teď se na to vyprnu, to bych se pak odpálila, nic bych z toho neměla. Teda teďko by mi to naštěstí odpálilo jenom masku. Nestejně by mi to bylo k ničemu. Přišla bych zbytečně o masku. Ono to klouže. Musím dávat prostě bacha, abych to nějak nepřeskočila vedle. A zatím dobrý. Kromě toho failu na začátku s tou masožravkou. Já to jsem za to nemohla. Já to prostě někdy mačkám jak blbec. Kdybych to bývala rozdrtila a ono to nechce reagovat. Rozňácám to, já to rozňácám. No jo, před pádem já se to neochrání. Ho, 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 ho. Dneska ty tři levely asi nedám. To vidíte, já už chcípám jenom v tom prvním. Jako mělo to být, že v každé části, v každém videu budou tři levely, evidentně to teď už tak fungovat moc nebude. To by musel být, říkám, zázrak nad zázraky. A kdybych měla dát tuto, tak nedám určitě ty další. Protože ten zimní level v té druhé části je taky dost hrozný sakra, já tam měla jabka, teda manga. Bacha, bacha, ten se propadává. Dobrý, dobrý, tohle by šlo. Už se blížíme ke konci. Teďko ještě nějakých pár životů to bude chtít a snad to dáme. Ne, ne. Na tam tu krabici se radši vyprnu. Nebudu zbytečně riskovat. Jak to sakra mám udělat tady? Ne, ne, já na to radši dlabu. Zase radši. Třeba bych padala tolikrát, kdybych se prostě jenom zdržela, nic dobrého by mi to nepřineslo. Ježišmarja, tu čas nesměš k smrti. Ho! Ty bacha na tu ty, nepokonit si to tady, pak bychom se museli vracet, pak bych to možná zase nedala. No a kdo ví, co by se pak stalo. A pojď, teď už to dáš. Ještě ty krabice tady rozšmelcuj, něco si mám udělat. A padej pryč. A ten nás ty krabice pak umlátí. 35 z 87. Říkám, teď pojďme až na zem. No jo. No, když to dneska nemá jednoduchý. Ani nebude. Ještě není konec. Už jsem mrtvý. Trofej za krabice. Hoj. Tak jo, uvidíme, jak se povede dál. Možná to ještě svedu. A mohla bych poslední tři videa přestat mít o tom, že mi přestává fungovat ovladač, to už je tady nějak moc. Jo, tak si ho kup a přestaň o tom kecat, nebo si ho nekupuj, ale přestaň o tom aspoň kecat, to bude stačit, myslím, bohatě. Já si nic kupovat nebudu, to jste jako pořád to, to by musel přestat fungovat úplně, že bych to nemohla už ani zapnout. Ale jako logicky je tak dobrý mít rezervní, to ne, že ne. Počkej, ksichtem ke mně. No, takhle, tak a jedeme. Je výtah. Wow, tady to vypadá nob. Co se rechtáš? Ty bys si spíš měl řechtat, kdyby jsme byli mrtví. Jo, vidím, že Ripperu nebyl pro tebe moc velkou výzvou. No to nebyl, jasně, zpátky do práce. Jo, 20 krystalů, takže by to mělo mít 20 levů. No. Takže ještě 3 patra nám zbývají. Protože v každém je 5.
A přece snad jednoduše každý musíme vědět, kolik je 21 5, přece 4. Tak si hledej dál, on nějak vedeně úplně tak mimo, že na tebe kouká, jako by viděl přízrak. Už to nestihla, ztratila spojení. Tak čím to začneme? Já nechci začít zase stejně. Já si radši vezmu toho medvěda. Protože tady je to vlastně jedno, že to není počíslovaný. Tak jdeme, tuto bych mohla právě dát, protože ono je to fakt všechno nějaký hrozně těžký. A pak si vzpomenete vždycky takový to, kolik vám vlastně je, že je to od 7. A že vám už 7 dál není. Můj případ, no. Tak jedeme. Jo, od 7 let, to jsem to hrál dobře, jak už říkám znova. Vy jste to mohli přeskakovat v úrovně. Buď na Tigrovi, zase další bláznivě na to bude. Bacha, Lachtan, Lachtan. Já si kozy. Nebo spíš Lachtany. Co je činíš? Dva životy. My tu masku fakt dneska uvidíme. To by musel být zázrak. Říkám, to jsou přesně ty úrovně, které se ovládají na počítači, s tím půjkem to není bůh ví co. Já mám ještě hrozně velký lopaty. Proč je sakra ovládač od PlayStation 5 větší a nefunguje na 4, to je pěkně pitomý taky. Já už jsem si tak říkal, jo, nemusím si kupovat mě 5, když mi to fachá, ale že bych jako měl aspoň ten ovládač, to by šlo. Jo, nápad to byl hezký, ale když jsem to pak zjistila, že to nepodporuje tu kompatibilitu se 4, tak to bylo krapet v háji. Unik mi život, teď jsem ho zrovna potřebovala jako sůl. Krystal, krystal, blbá soška, nějaký dřevěný totem. Proč mi ten život zase unik? Teď tady skáčou tu ty krámy. Asi by to chtěl skočit nějak prostředkem. Zase ten život se minula. A teď už mám právě ten poslední nultej. Jo, tady. Jasně, když on skáče doprava, musí člověk skákat doleva. A nitro, nitro. Už si konec. No teď to jinak nešlo, jak jsem tam měla si skočit, tam bylo prázdno. Počkat, co? Já jsem nějak... Super, já mám ještě jeden, protože jsem nějaký nějak sebrala. Ježišmarja. Bomby zas... ztracen. Ale drž zobák, loskavě. No jasně, že jo, mám čas, to víš, že chci retry level. Level, kdo říká level? No ano, já jsem teďko právě řekl. A docela je to zábavička s tím medvědem. Mě by zajímalo, proč má ty ruce takhle ve vzduchu, že se to medvěda nedrží. To není kůň. Jo, to jako se snaží tím vyrovnávat rovnováhu. To je ale celkem naprv, pokud se mlevá já. Lachtan. Halo, je to od 7 let. A co já s tím, bože? No, že už by si to možná mohla umět. No, to by si taky člověk myslel, že to. Já už, že oni jsou taky někdo, komu je 21 a pořád to nejde, jo, říkám. Ve 18 skoro je to blbý a v 21 to bude ještě blbější, protože to vím, že prej no, prej ono je to od 7 let a mě to 21 letýmu taky nejde, no, takže no. Já chci konec. Pomoc. Ano, už to začíná. Rage do mě začíná raid. To... Halo. No já už nebudu nic říkat, já už jsem to poslední.
několik videí řekla až. A zdá se, že je to fakt real thing a že si to fakt nenamlouvám. Jo, to dopadne jako u té oravy, jak jsem tam hrála ty sumisty, ovladač rozrtila, hekla a byl konec. Ježišmarja, nitro! Medvěd, ten byl živej furt. To tady budeme jezdit ještě dlouho. Přeci žáby jsou celkem jednoduchý. Nebo by lepší to zkusit šipkama? No já to tady zkusím, ale... Stejně. V tuto chvíli by bylo úplně jedno, jestli bych měl bůh jak namakaný ovladač. Tady nezáleží na ovladače, na tom, jak to jde člověku. To nejde na ovladač. Prej jo, nějaký chytrák by mohl říct. Jo, to se mi hraje blbě, protože mám blbý ovladač. Jo, to není ovladačem. To je tebou, že to hraješ blbě. Tak jo, ten ovladač za to nemůže. Jakdy? Ale už dost o tématu s blbnoucím ovladačem. Už to máte dost, já taky. Jo, získat diamantové je jedna věc, ale dojet to už je věc druhá. Zdá se, že vždycky se jdu udělat jenom půlku. A říkala jsem šipkama, hlavně, že pořád jedu kulíkem. No. Teď mi došlo, že mi jede pomalejc, když to dělám šipkama. No tak nevím, jestli to byl dobrý nápad dělat šipkama. Koukám, že to vyšlo nějak úplně na stejno, stejně si musím. A díky za ten checkpoint. Tady budeme věně to muset říct nějak zleva, no to já vím, ale kdyby tam byla aspoň pevná půda pod nohama a ne voda, tak by to šlo. Ty to mělo bouknout už za 2 sekundy. No to skáče, let je tam. A všechno to něco možná do toho. Už začínám šílet, jako tady rajíč malej se dostavuje. Teď jsem říkala, že mě to dneska vyrajžuje. Jo, hlavně, že jsem si mohla vybrat jakoukoliv jinou úroveň, ale jsem si musela vybrat zrovna tutu. Protože jsem myslela, že to jako rychle v cajku projedeme a bude. A my to evidentně v cajku neprojedeme. Říkám, musíme nějak přijít na tu osadku, nebo co, že to tam skáče. Prostě přeskočit džuzny, vyhnout se sochám. Bacha na led. Přeskočit lachtany. Jinou se suchám, přeskočit lachtana, on se to zdá snadný. Zprava. Ne, tak ne. A aspoň mě to jakože pořád celkem baví. Já musím teda před chvíli byla dost krapítek už vyrageovaná, ale celkem rychle jsem se uklidnila. Jo, ty říkáš, že jsi se uklidnila. A když říkáš, že jsi se uklidnila takovýmhle stylem, tak jsi se asi moc neuklidnila. To je jako prej klid a pak já jsem úplně v klidu. Hej, to je nefér, chceme čin na
to na odemčení všech hradů. Proč my v nové době musíme trpět za to, že jsme se snad narodili pozdě a nemůžeme to přeskočit? Žít já v 90. a být tenkrát YouTube jsem dávno někde jde, protože jsem použil ten cheat, ale teďko nemůžu. Jaká idiotská debilita, kdo to vymyslel? To je diskriminace pozdějc narozených. Proč to nemůže být stejně, to je nefér prostě. Ježišmarja. Dobrý. A pojď. Proč je jich tady tolik? Překonal jsem ty blbý kosatky, ale nejtra mě zase zastavili. Proč jich tam tolik? No přeskočit, že by to šlo, ne? Já fakt jako upřímně nesnáším hru na životy. Zastaralý způsob, který člověk akorát naštve. Protože stejně jednou můžete chcívnout, takže musíte jít znova. Aha. Jak už jsem tomu věřila. Že se to teď stane, že se to povede. Stačí neztrácet naději a věřit, že se to povede. Jednou krásného dne. Dne? Ne v jednu krásnou minutu dneska. Ale až jednou krásného dne bůví kdy. A teď bych to měl začít asi dělat tak, že budu ráda, když za jednu půl hodinu udělám jeden level. Asi to tak od příště zavedu, protože když mě jedna úroveň dokáže zastavit na tak dlouhou dobu. No, to je jiná. 5 životů, teď bychom to mohli dát. Pokud mi teda před těma nightrama, teď nic nedostaví. Zastavte to. Končete to. Tak co takhle zkusit ty bomby přeskočit? Když jsem šla doleva. Kohej. Já poznám, že za to můžu. Já kdy ne. To ještě poznám, to pozor. Ježíš Maria. No, teď mě jsem se vykoupala. Crash Cube. Zakostkovanej. Mě už to jedno, já to rozmáchám, já to tady rozmátím, ten mohlánek zatracený. Kdybych aspoň nechcípala. Můžu to brát z té lepší stránky. Aspoň budu mít dobrou kvalitu videa, když je tady samá bílá. Kromě tu těch černých částí, kde by tady zase svítí ten zatracený světelný pruh, protože ta mrcha zase musela vylít a teď zatracený chytrácí, co předpovídají počasí, vůbec to nepředpovídají správně, za to bych je taky zabila. Jo, a když už je o tom řeč, reprezentace sportu taky na prd. 50. místo, ne 99. hrůza, já už jsem tady naštvaná asi úplně na všechno, protože jak mi to nejde, tak si vylejám zlost asi úplně na všem. A když je to pravda, to mi je budete říkat, kdy sakra už byl posledně, tak Moravec na druhém místě, ale to bylo naposledy bůh kdy, dneska, ale co předtím, takovou dlouhou dobu nic, ta ne dneska, nedávno, ježišmarja.
Á, dobře jsem se odreagovala. Teď už nejsem tak naštvaná na sebe. No a zase diamant. Hele, říkám, prostě už pak dojde k tomu, že zaječím a pak já se zblázním. Možná by taky nebylo na škodu méně mluvit, abych se mohla víc soustředit. A mě nechcí prout. A to jsem si poslední dobou říká, od čeho mě bolí levej palec, jak už vím od čeho, to kroužení, jo, na čem si ukroutit palce, na Crashovi Bandicootovi. Medvěd zatrcený, zpropadený. Já vím, že už jsem si kvůli říkali, teď to dá. Ne, nedá. Nesnáším ryby. A pořád na to, jak to možná sice nevypadá, jsem relativně v klidu. Přátel se jenom fakt přikračuji úplně tak zbláznila, že jsem malen začal kopat do nábytku, vykopávala jsem nohou, pořád jsem chodila dokola a div jsem si už vlastně pomalu nervala. Dokola nervala, no to je dobrý, já tady rýbuju a nevím ani o tom. Já už mlčím. Já už nemůžu prostě. Mohla bych to dohrát do příští části, ale to by nebylo ono. To by bylo takový nepoctivý. Protože ten diamant můžu sebrat jenom jednou. Takže tady by to právě moc nešlo udělat. To by si myslel, že to nebude muset trénovat. Právě že já, jo. Tady to nejde, tady já vždycky skočím moc daleko. Tady to nejde. Jako hej. No vy vidíte, to nejde. Já právě nemůžu zbrzit v tu chvíli. Teď jsem se nějak ještě popohnala. Já myslím, že tím kolečkem se právě zbrzdím. Koukejte, teď já se tím spíš nakopávám. Musíme přijít na to, čím se brzdí, jestli se teda vůbec něčím brzdí. Zase pohřeb. No teďka už fakt konec. Ne, počká, ještě poslední minuta. A zkusím to teda na nějaký minimum zruhout. No, trénovat.
A já už nemám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.